Zdravím posluchače Avokáda. Mým dnešním hostem je doktor filozofie z Ostravské univerzity Antonín Dolák. Zdravím tě, Antoníne. Ahoj Honzo, taky tě zdravím. Dneska si budeme povídat o technikách sklidnění mysli. Proč je tohle téma důležitý pro člověka? Proč by se jim lidi měli zabývat? Protože všichni, myslím si, že všichni z nás vlastně tu mysl mají neklidnou. I díky neklidné kapitalistické době, ve které žijeme. A neklid je téměř jediné zlo, jakože antihodnota reálná, kterou znám. Takže je dobré tohle zlo se snažit odstranit. No, neměli bychom se ale spíš snažit ne získávat klid jako takový, ale spíš držet tempo s dobou, protože doba je hektická a spíš člověk by měl tlačit na ten výkon sám sebe, spíš se motivovat, nabuzovat, než dostávat klidu. To si myslím právě, že ne, protože už tak ta doba nás tlačí k tomu výkonu až možná moc, že je to kontraproduktivní, že jsme vyčerpaní, že jsme nervózní, že si myslím, že ta motivace k výkonu je zvnějšku až tak moc velká, že nám naopak by svědčilo stoické spočinutí, protože i podle výzkumu ten, kdo má schopnost být vyčilovaný, kdo má schopnost být vyrelaxovaný, tak pak přináší kreativnější myšlenky pro sebe, pro druhé. A ta jeho práce třeba toho udělá míň, ale kvalitnějšího, protože si stanoví jasně to, co je opravdu důležité, ale ne ty manažerské nějaké priority, ale co je důležité pro něho a pro jeho život, což teda se nemusí vždycky shodovat s firemními prioritami, ale to je špatně pro firmu, která nás nemusí zajímat, protože nakonec, co by nás mělo zajímat, jsme my, naše rodina, naši přátelé a vlastně duševní stavy těchto nás všech, co jsme kolem, v kruhu, v nějaké komunitě, to by nás mělo zajímat. Nikoli nějaká firma, která je většinou nadnárodní korporací a ty dividendy plynou někam do Německa a dál. To už je další otázka na další téma, ale ty máš hodně nastudováno různé filozofie, východní, západní. Co ti by řekli k situaci, kdy jsi vystresován v nějaké bezprostřední situaci, něco se stane, jak se sklidnit, jak začít efektivně, racionálně přemýšlet? Protože často ty emoce nás ještě víc zahrabou do té negativní situace, do které se dostaneme. Já bych tady citoval vlastně toho doktora Jana Votavu, kterého často zmiňuji. On říká, v každé chvíli si můžeme říct několik věcí. První věc, můžu si říct, svoji pozici. Ta moje pozice je, že třeba mám sympatie k buddhismu, k východnímu myšlení, tak si můžu říct vlastně, ano, stojím nikoli na pozici korporátní kultury nebo kapitalismu, ale spíš na pozici taoismu, východního myšlení nebo filozofie nebo racionality. A pokud je tomu tak, tak já vždycky v každé chvíli, i v té nejtěžší, můžu být uvolněnější než právě jsem. Můžu se stát uvolněnějším, vždycky, to jde vždycky. I v nejhorší situaci, když mě bude honit vrah, tak když vím, že mi zbývají pět minut života, tak se můžu aspoň trochu uvolnit. Protože třeba nic jiného dělat nemůžu, protože už třeba a tak dál. To znamená, vždycky mám k dispozici možnost se uvolnit. A jak? No prostě si řeknu, uvolním se, uvolňuji se a jsem schopen vlastně zaměřit sílu své mysli, svou pozornost, prostě běžnou pozornost, koncentraci na ta místa na těle, která mohou být uvolněna. Tam se nejsnáze uvolňují paže, ruce, ramena, nohy, stehna, lýtka. Hůř se uvolňuje samozřejmě břicho, kde nás svírá strach, nebo střed hrudi, kde nás svírá deprese, ale my můžeme uvolnit to kolem, taky svaly, nezapomínat na hlavu. To vždycky říkal Votava, nezapomínejme na hlavu. Protože my intelektuálové, co často přemýšlíme, ale vlastně všichni ti lidi, co pořád přemýšlí, tak mají zaťatou hlavu. Tu mimiku, ty svaly na tváři a pak taky svaly na spáncích a obecně na lebce. To znamená, tam všude se to lze uvolnit, lze to vlastně uvolnit, plus lze zpomalit, a teď to schválně dělám, i vlastní řeč, rytmus vlastní řeči a dokonce i rytmus vlastní vnitřní řeči. Protože běžně, když jsme právě neklidní, tak mluvíme strašně rychle. V rychlém rytmu a podle mimochodem výzkumu stejně to víceméně řekneme informačně stejné množství, protože zbytek je buď balast, když mluvíme rychle,
A nebo ten druhý to není schopen vlastně stejně zpracovat, toho víc, větší počet bitů, je to tak informace, a i my sami, ten náš mozek, není schopen větší počet relevantních bitů říct. No ale když třeba mi ujede autobus a já se někam musím rychle dostat, nebo mám před zkouškou, nebo před firemním meetingem, na kterém mi hodně záleží, tak říct, pro někomu by nestačilo říct si pouze uklidni se, jako, jak jinak by to šlo konkrétně rozvinout, jak konkrétně dostat toho, že se člověk uklidní, jak konkrétně povolí třeba to břicho, se kterým se spojuje často právě ta úzkost a nervozita. Ano, my vlastně, ty si dobře řekl to slovo uklidni se, to si vlastně často říkáme, včetně mě, a to je špatně. Protože to je právě takové to restriktivní, takové to právě napjaté, jako uklidni se, teď se musím uklidnit, musím se soustředit na tady tohle. A to je vlastně špatně. Proto než uklidni se, jakoby příkaz, je lepší to uvolnění, pak si vlastně všimni si napětí, kde máš napětí, jakoby sám sobě, ale v jakémsi vlídném modu, nikoli v tom modu vlastně uklidni se, ten modus, že já jsem sám sobě tyranem, ty autotyrani, co jsme sami sobě, ale spíš ten modus uklidnění, uvolnění. Takové ty, já mám tam v představě ty sochy Krista, který má vlastně rozepjaté ruce, otevřené do široka náruč, otevřenou, a srdce, které vlastně mu hoří láskou, laskavostí, případně Buddha, samozřejmě z toho východního. Je to jakási zhovívavost k sobě samému. To znamená sám na sebe se dívat s láskou, na to, že prostě mám to napětí, vidím, že takovej jsem, že za to nemůžu, že jsem vlastně produktem té neklidné doby, a s velkou láskou se podívat sám na sebe, říct si třeba, můžu si klidně říct, přijímám se tak, jak to je, přijímám svou situaci, přijímám sebe, říct si třeba, já nevím, každý má svoje křestní jméno, tak Jané, Honzo, Tondo, v pořádku, to nevadí. Tam jedné kamarádce se hodně osvědčilo to, co říká Jaroslav Dušek, to nevadí. To nevadí, prostě to takhle je, to nevadí, ale zvýšit si tu autonomii tím, že vlastně opravdu si všímám, můžu si říct, co se mi právě teď děje v těle. Takže co introspekce. Ano. Metody introspekce. Ale vlastně taková ta okamžitá, protože já teď hned můžu říct, že teď jsem trochu spocený, tak se mi potí vlastně trošku pod paždí. Můžu si teď hned říct, že tady mám lehce napjaté kolem rtů a můžu to tady teď a tady hned okamžitě uvolňovat. A jakmile uvidím ten okamžitý efekt, tak vidím, že moje moc je větší, než jsem si myslel. Že moje jako kompetence nebo self-control, self-eficience, sebevláda nad sebou samým je větší. Tam je důležité přesunout to místo kontroly, locus of control, z vnějšku dovnitř. Nebýt externalista, ale internalista. Takže vidět, že to místo kontroly je ve mně. Vidět, že mám větší moc ovládat svoje tělo, než jsem si myslel. A to můžu dělat kdykoliv. A ty výsledky jsou vidět okamžitě a to mě posílí, to mi dá vlastně motivaci. Řeknu, aha, já vlastně můžu. Já nemusím se nechat smíkat okolnostmi, ten můj vnitřní stav záleží hlavně na mě. A to se dá udělat kdykoliv a je dobré to opakovat, cvičit, jak v posilovně, jak s během. To je vlastně, ve všem je to stejné, to opakování a to přináší velké požehnání ve smyslu uvolnění, štěstí, vyrovnanost. Hned to přináší tohleto požehnání. Takže a jak to souvisí třeba, nebo jak by se to dalo převést na ne bezprostřední stres, ale nějaký dlouhodobější. Když třeba někdo studuje, chce vystudovat vysokou školu, tak má před sebou perspektivu několika dalších let, kdy se bude každý den nějakým způsobem stresovat. I když bude se snažit být sebe silnější uvnitř, tak stejně ty silné vlivy na něj, které působí negativní, jak se s nimi vypořádat, když to je permanentně dlouhodobé. Liší se to nějak? Tam se dá zavést navíc, což myslím, že nakonec funguje nejvíc. To znají i ty stará východní náboženství, poznání. Třeba i starý hinduismus si myslí, že ta mokša, to osvobození mokša, přichází s poznáním, s věděním. A to úplně základní vědění, podle mě, které tady je, je, že to nevadí z toho důvodu, že na těch věcích vlastně moc nezáleží. Že vlastně ve chvíli, když to člověk uvědomí, to je jak
s těma holkama, že jo, když v pubertě jsem hrozně chtěl nějakou holku nebo to, tak jsem měl stresy a ono to přišlo jednoduše tím, že mi už na tom nezáleží, že jo. Nebo výrazně méně na tom záleží a tak je to ze vším. Že vlastně na těch všech věcech, včetně našeho zdraví, my máme kult zdraví, nemít rakovinu, žít. Přitom opravdu mě teď může přejet auto dneska. Nebo opravdu tu rakovinu třeba už mám. A nedá se s tím nic dělat a tak jako při nejhorším umřu. Při nejhorším umřu, to je asi to nejhorší, co se mi může stát. A tak jako budu v dobré společnosti, zemřel i Buddha, zemřel i Napoleon, i ti nejvíc jakoby suverénní muži, kteří na sobě hodně pracovali, ti mistři motivace, i oni zemřeli. Byť se motivovali jako žít, tak budou v dobré společnosti. Ještě asi pořád platí, že víc lidí už je mrtvých než živých, z těch všech, co byli a jsou, takže se přidám k většině. Jako pravý demokrat. To se má odlehčit trochu, ale to jádro, které je vlastně stejné, vlastně na východě i na západě, je kognitivní terapie, podle mě. Kognitivní terapie, pak se přidává ta behaviorální, ale ten základ je podle mě ta kognitivní terapie. A v čem spočívá? Podle mě spočívá v identifikaci jádrových přesvědčení, ty fakt jádrový, který si často ani neříkáme, ale kterým slepě a iracionálně věříme a které nám ovlivňují skoro všechno prožívání. Je to typicky musím něco dokázat, nebo jsem slabý, jsem nula, nebo když se nebudu snažit, skončím jako bezdomovec, když se nebudu snažit, nebudou mě mít rádi, nebudu mít úctu, nebo musím si vydobít úctu, nebo svět je tvrdé místo a já musím bojovat, musím se snažit. A tyhle ty věci, každý si musí najít to svoje, má to většinou řečeno vlastními slovy, ale v podstatě to je většinou tak, řekněme, do 12 základních typů, možná i míň. A tyhle ty slepé víry nám strašně kazí prožívání. To znamená, ty mechanizmy, jakože něco si mechanicky uvolňovat na těle, to je sice fajn, ale víc je poznání. Západní tradice to zná, že stoicismus, pak si možná uvidíme, na co se budeš ptát, ale prostě začátek je, řekněme, stoicismus a východní tradice má jak poznání v hinduismu, tak i Buddha to má, že nakonec Buddha neříkal, meditujte, to je takový omyl si myslet, že tou meditací dochází k osvícení, to on si nemyslel. On si myslel, že meditace nám dokáže sklidnit mysl, aby my jsme byli schopni konečně něco vidět, něco poznat. Že ta meditace je jenom prostředek. Že ta meditace vytvoří takový nastavení mysli, že mně něco dojde. A to, co jemu došlo, bylo to, že skoro všechno je utrpení v našem životě a to proto, že máme příliš velkou touhu a vlastně ta negativní touha je odpor. To znamená touha odpor. A když odejde touha odpor, tak odejde utrpení. On vlastně, ta meditace, to nebylo jako, jak si myslím, že my tady, že jako mechanicky si cvičím meditaci a pak teda budu v pohodě. O tomu nešlo. Jemu nešlo o tohle, jemu šlo o to něco zjistit, něco poznat. To znamená, to nejvíc je vlastně dostupné všem, kteří mají rádi filozofii, ale jakoukoliv vědu. Třeba astronomii, nebo chemii, nebo cokoliv, kdo je prostě zvídavý. Kdo chce poznat, jak to je, co je to důležitý. Ten, kdo to chce vlastně poznat, tak asi dojde k tomu, k čemu dochází Buddha, že my máme příliš velkou chtivost. Příliš velkou žádostivost. Ta kamarádka to kreslí tak, to je nějaký japonský idiom, kamarádka Helena to kreslí tak, že někdo něco tak strašně chce, až mu vylézá ruka z krku, z hrdla. Jakoby ven ústy. Ta chtivá ruka, která chce uchopit. A díky té chtivosti, jakože být někde nahoře, dosáhnout tu kariéru, díky té totální chtivosti, my pak hrozně trpíme stresem. A čím se to liší od stoiků třeba na západě, pokud bychom porovnali tyhle dvě typické takové harmonizační filozofické školy nebo směry? Myslím si, že v jádru se to neliší vlastně v ničem, že jakoby ta propast mezi východem a západem je umělá, ale samozřejmě oni kladli důraz na některé trochu jiné věci. Jako v jádru je stejné, ale důrazy jsou jiné. A to, co třeba jakoby u těch stoiků je cenné, je rozdělení světa na dvě základní množiny. Na věci, které nemůžu ovlivnit, tak se s nima smířím. A na věci, které můžu ovlivnit. A s těma něco dělám. A
My většinou vlastně se zabýváme hodně těma věcma, co nemůžeme ovlivnit a pláčeme nad rozlitým mlíkem. To je jedna věc. A druhá věc, u těch stoiků asi, ona se učí už na středních školách, že nemůžu změnit věci, ale můžu změnit svůj přístup k ním. Což je samozřejmě pravda. A myslím si, že nejdál v stoicismu teď došla, ona se jmenuje Byron Katie, která to dělá v Americe a která teda to nedělá pod tou nálepkou stoicismu, ale je to vlastně totéž. A to je psycholožka nebo filozofka? Ona je, někdo by řekl, že to je ten New Age bullshit, ale ona tam nemá žádný jakoby ezo věci, ezo kraviny, ezo bullshity, ale trošku se samozřejmě v té komunitě nachází. Ona sama hodně trpěla. Ona měla extrémní deprese a trpěla. A potom vlastně začala dělat něco jako dotazování, což je v jistém smyslu podobné té kognitivní terapii, a kdy ona jde právě k tomu jádrovému přesvědčení a ptá se jednoduše vlastně filozoficky, jestli je to pravda. Jestli to, v čemu věřím, je pravda. A tam typicky, co se třeba stalo, to je důležité na pochopení, šla prostě za nějakou paní, které prostě vzali nohu, protože amputace a to. A do nemocnice tam jako byla ležák ta paní a říkala jí ta paní, já prostě nemůžu být šťastná, to je hrozný. A ta Baronka ti řekla, proč ne, teď můžete, když se tady dívám, svítí sluníčko venku a to. A prej, to nemyslíte vážně. A jako rozhrnula tu deku a ukázala jí, že tam nemá nohu. A ta Baronka ti říkala, dobře, tak vidím, že tady nemáte nohu, a co jako? To kvůli tomu nemůžete být šťastná, že nemáte nohu? A v té paní jako něco přeplo, a to se jako stalo, a začala se hrozně smát. A fakt jí to změnilo, že si uvědomila, že vlastně je nesmysl myslet si, že nemůže, ano, že nemůže být šťastná, když nemá nohu. A my všichni tady nohy jako máme, co asi to poslouchají, a přesto mnohdy nejsme šťastní kvůli mnohem větším blbostem. Že? Ono to taky asi vyplývá z toho, že nám hlavně nevadí, že nemáme nohu nebo něco jiného, protože se bojíme, co řeknou jiní lidé. Ano. Že se za námi budou otáčet, nemá nohu nebo nemá něco jiného, nebo je takový nebo takový. Přitom v tomhle já jsem trochu vlastně kapitalista. Mě vlastně pomohlo zbavit se takhle mínění druhých, že jsem si říkal, kolik peněz já z tohoto člověka nebo z tohoto mám. Vlastně z drtivé většiny lidí mám přesně 0 korun. V případě prodejců nebo tak mám ještě mínusy, že jo, hodně, když mi vnucují něco a ještě ať si koupím nějakou akci a to. To znamená, že mě na tom nemusí vlastně nijak záležet, kdyby se to vzalo čistě kapitalisticky, tady se dá použít to, že jsme v té mentalitě kapitalismu všichni. To znamená, kolik já mám, že jo, tady z toho, který si o mě tohle myslí? Nic, že jo. V případě třeba YouTube, když tam někdo sleduje nějaký videa moje, tak kolik z nich mám peněz? Přesně 0, 0 korun. Takže tohle to, ale ještě u té Byron Katie bych zdůraznil, co je tam to specificky filozofického a to důležité, právě to slovo pravda. Že ona říká, je to pravda? Je to skutečně pravda, že nemůžu být šťastný bez nohy? Nebo je skutečně pravda, a potrženo to slovo pravda, že vlastně je důležité, co si o mě ty druzí myslí? Je to pravda? A to myslím může hodně intelektuály zasáhnout, protože ty si váží pravdy, chtějí jakoby pravé, správné poznání, vidět svět, jaký skutečně je. To zdůrazňuje jak stoicismus, tak i buddhismus. Vidět to jako pravdivě. Takže ta hlavní otázka podle mě k těm jádrovým přesvědčením je, jestli je to pravda, jestli je to skutečně pravda. A pak ještě ona dělá takovou zajímavou věc, kterou dělal i Lacan, Jacques Lacan. Ona tomu říká otočka, konverze, obrat, že si to jádrové přesvědčení zkusíme obrátit. Takže třeba v případě... Jak obrátit třeba? No? Vlastně libovolně to variovat v mozku. Protože většinou ty jádrové přesvědčení mají nějakou ustálenou, rigidní, strnulou podobu. Třeba nemůžu být šťastný bez druhých. Tak si to můžu otočit, třeba vlastně libovolně variovat. Třeba druzí nemůžou být šťastný beze mě. Nebo nemůžu být šťastný bez sám sebe. Nebo můžu být šťastný bez druhých, ale ne bez lesa. Třeba bez přírody. Nebo nemůžu být šťastný vůbec.
A to sice je takové negativní, ale zbavím se vlastně té závislosti na druhých. A tam bych ještě zdůraznil, že u vztahu je často ta citová závislost. V kapitalismu je závislost na penězích nás všech, že vlastně děláme většinou nesmyslnou práci jen kvůli těm bodíkům, těm penězům, a plus navíc doma máme tu závislost na tu citovou závislost na tom partnerovi, partnerce, takže i tuhle ta by se měla určitě oslavit. Milujme své partnery, ale nebuďme na nich závislí. Takové to, co říká Anthony de Mello, miláčku, mám tě velmi rád, velmi, to můžeme říct příteli, přítelkyni, kamarádovi, kamarádce, mám tě velmi rád, ale kdybych už tě nikdy neviděl, tak nezlob se, ale nic se neděje. Tak to by bylo zajímavé otestovat v praxi. A v tom je úžasná svoboda. A i ten vztah si můžeme víc vychutnat. Když třeba se vidíme naposled. Neručíme za to, jaký to bude mít dopad, pokud to posluchači zrealizujete ve svém životě. Ale určitě teda takhle, samozřejmě. Ale rozumíme tomu významu, jak je to myšlené. Ano, jako samozřejmě tam varuju, aby to nebylo nějaký trauma, zejména, že by to řeklo dívce nějaké, tak to by jí mohlo totálně zranit, že jo. Takže to spíš možná si řekněme ve svém duchu, nebo i to můžeme říct diplomaticky. Asi takhle drsně bych to holce fakt neříkal, že jo, protože ty holky jsou velice citlivé na tyhle věci obzvlášť, aby jsme mohli fakt způsobit velké utrpení. A my jsme se posunuli i k těm vnitřním důvodům, proč jsme často v neklidu, protože nejenom ty vnější impulzy, ale i ty naše vnitřní. A ty sám si hodně mluvil a přednášel o obsedantně kompulzivních poruchách, o různých obsesích. Musím udělat toto a toto, nebo se mi stane toto a toto. Zkrátka takové ty vnitřní hlasy, spousta lidí to zřejmě má. A u spousty lidí, i když nemají žádné negativní impulzy z vnějšku, tak stejně nejsou šťastní, nejsou schopni dostat klidu, protože v nich něco hlodá. Co by si poradil jim? Tak tam je třeba si říct dvě možné kategorie. Jednak jsou to přímo to, ty OCD, tyhle obsedantní věci, a pak ta druhá věc jsou případně nějaké mentální ruminace, přežvikování. Já sám jsem měl 18 let OCD ve velmi těžké podobě. Dokonce jsem rok chodil, vlastně 2004, jsem chodil rok na psychiatrii, tam mi dávali těžká antidepresiva a taky anxiolytika a vůbec mi to nepomohlo. Vůbec mi to nepomohlo, musím to říct takhle. A pak jsem si pomohl sám. Vyloženě kognitivní terapii. Vyloženě tou kognitivní, ne nějakým mechanickým nacvičováním něčeho nebo expozicí. Vyloženě kognitivně. Když bych řekl úplně jednoduše jak, prostě jsem poznal, že když ty myšlenky budu v mysli mít, tak to nevadí. Já jsem je totiž vnímal jako vnějšího nepřítele, kterého je třeba se zbavit. A je to ta paradoxní reakce, říká se taky někdy ironicko-paradoxní reakce, nemyslete na bílého medvěda. Když se ze všech sil budu snažit na bílého medvěda nemyslet, tak na něho budu pořád myslet. Je to potlačování, ta repression, suppression, to snaha prostě tu myšlenku vytlačit, ona způsobí, že v mysli pořád je. Takže ve chvíli, kdy já jsem si řekl, že ta myšlenka, neřekl, to právě není tak, jako tam mi píší mnozí, kteří tím trpí, jako jak si to mám jako nacvičit, jak si to mám jako říct. Mně to nejde, já se to té myšlenky snažím zbavit a nejde mi se jí potlačit. Já jsem to měl 18 let, od 12 do 30 let, mě to totálně ničilo. Totální bolesti hlavy, úplné znechucení, nevolnost, všechno. A to nejde si jakoby nacvičit jako na sílu, jakože teď si nějak jako autosugestcí navodím a je tam ta křeč. Ta toporná snaha, jako teď si navodím, abych tu myšlenku teda už nikdy neměl. To nejde. Tohle určitě nejde. Navodit si to takhle jakoby autosugestivně. Tam jde o to poznání, o to pochopení. Známý buddhistický příklad je, jdou dva a strašně se leknou hada. Strašně se ho leknou, protože tam přes cestu se plazí had. A jeden najednou zjistí, že to není had, ale je to prostě provázek. A jak on si pak má jako... Jak se má jako sugerovávat, není to had, není to had, není to had, je to provázek. Ne, to nepotřebuje. On vidí, že to je provázek a už žádná sugestce není potřeba. To znamená, ve chvíli, kdy to opravdu poznáme, tak není potřeba si nic vnucovat, sebe manipulovat se, to je nesmysl. Takže já jsem vlastně až po 18 let, trvalo mi to 18 let,
tak jsem vlastně prokoukl, že ta myšlenka je neutrální zvuk v hlavě, nebo neutrální sekvence zvuků. Měl jsem náboženskou myšlenku, protože jsem z katolického prostředí, proto rouhám se proti Duchu Svatému, mělo to nějakou historii. To jsou zvuky, neutrální zvuky. A ve chvíli, kdy jsem zjistil, že to jsou opravdu jenom nevinné neutrální zvuky vnitřního hlasu v mé mysli, hlavě, tak jsem přestal s nimi bojovat, přestal jsem je potlačovat a oni odešli sami. Protože už jsem se nesnažil nemyslet na onoho bílého medvěda a nebylo to, že bych si to nějak nacvičoval mechanicky, to odešlo samo. Samozřejmě ta hlava už to tam měla za těch 18 let dostatečně, ty synaptické dráhy už tam byly proježděné, takže mi to občas pak ještě vyběhlo, jako rouhám se proti Duchu Svatému, rouhám se. A já jsem řekl, tak se rouhám, teď to jsou bezcenné myšlenky, bezcenný zvuk, vnitřní kvazizvuk, pseudozvuk vnitřního hlasu, nic to není. A tak to je případ jakoby těch těžkých OCD, co jsem teda já měl, to pure O. A to znamená, je to přežvikování. A pak je ta mentální ruminace, to přežvikování, a to je vlastně, to je klasika, že nám pořád vystřelují jako musíš, nebo teď marníš svůj čas. To je typicky znám ze svého okolí, to mají skoro všichni. Já jsem to taky teď v létě měl, pak jsem zjistil, že to je úplná ptákovina. Jakože teď bych neměl tady se flákat, teď bych měl pracovat, výkon, výkon, výkonnost. Teď bych měl jít už konečně něco, musím něco dělat, že jo. Ale ty myšlenky můžou být různé, třeba nemá mě nikdo rád, nebo jsem opuštěná, osamělá a tak. A co na to zabírá? Zase to poznání pravdy. Já bych tam jako nic mechanicky necvičil, poznání pravdy, to znamená, tak jsem opuštěná, ale to je jedno, ne? Teď jako v té opuštěnosti je hrozně klid, ticho, svoboda, že se nemusím ohlížet na druhého. A takhle se to vlastně dá dát pravdivá, ne nějaká lživá, ale pravdivá odpověď na všechny tyhle ty věci, které nám běhají v hlavě. Ta kognitivní terapie, jednoduše řečeno, když tam mám nějaký výkon, typický výkon, už teď bych to měl psát, tu bakalářku, nebo už teď bych ten článek měl psát. Neměl. Třeba například neměl, protože podívat se z té metapozice jako tak... V nejhorším mě vyhodí, v nejhorším teda změním zaměstnání, v nejhorším tu školu nedodělám. Samozřejmě pokusím se to udělat, ale tak, jak, abych zároveň u toho netrpěl, že jo? Tak abych se z toho, nebudeme mluvit asi vulgárně, tak abych se z toho nepokakal, že jo? Jasný. Ale teda, když někdo ví, že si musí projít nějakým utrpením, pokud třeba ví, že když to nesplní, tak ho bude čekat mnohem víc strasti na druhé straně. Tak tam zase stoikové by řekli, že to je ten rozdíl mezi krátkodobými dlouhodobými cíly, že ti úspěšní lidé, že jo, jsou většinou schopni se kousnout, aby potom se jim dařilo o dost jako líp. To je jasné, to znamená, jisté krátkodobé utrpení je přijatelné, ale jen když to jde. Já znám lidi, kteří dělali vysokou a kteří tak strašně se snažili, až se z toho zbláznili. To znamená, dobrý, můžu se trochu kousnout, ale řekl bych to slovo trochu. Nekousejte se lidi moc, protože by to mohlo dopadnout špatně. Takže ano, trochu se snažme, zdůraznil bych slovo trochu, protože nakonec skutečně o nic nejde. Tak pokud teda nedoděláme ten titul nebo něco, tak budeme mít třeba hůře placenou práci, a nakonec k té škole se dá vrátit, nebo k té profesi se dá taky vrátit. A jak čas trochu půjde, tak zjistíme, že ty věci, které jsme teď vnímali jako zásadní většinou jako nebyly. Protože přijdou zase jiný věci, ty nám přijdou v danou chvíli. Že tam je ta emocionální fascinace tím, že to je teď ty věci. Že jsou jakoby teď ty že nás teď je to tady přítomný, tak to bereme jako, to je to hlavní, že jo. Ale sami si můžeme všimnout, že jo, z těch minulých, co jsme měli ty emocionální bouře, že jsme to vnímali jako typicky ty lásky nějaké, že jo, tak jsem měl první lásku, myslel jsem, že bez ní, když se rozejdem, už nemůžu ani být, že bez ní jako by šťastný asi nikdy už nebudu, že jo. Teď ani nevím skoro už, jak vypadala. A jako kdybych ji potkal, řeknu ahoj a jdu dál, že jo. Ahoj, tady mám kamaráda, jdu dál. Jakože to odejde. Když to neuděláme, mě právě někdo tam poradil hezky, když jsem měl něco takového a říkal jsem, já to musím udělat, ale hrozně se mi nechce, nenávidím to, a on mi řekl, tak to nedělej, že jo. A nebo to, co
řekl vlastně Jaroslav Dušek, který má i dobré věci, nějakému mému kamarádovi, který jako trpěl tou rakovinou, že jo? Právě netrpěl a nemá ji, ale myslel si, že ji má, měl úzkosti, říkal, ty já to co mám dělat, že jo? Mám úzkosti, mám v hrdle nějakou hrču, nějakou bouli, bulku, a on, že ho vzal kolem ramen a řekl, tak při nejhorším umřeš, ne? A tomu strašně ulevilo. Jako při nejhorším umřem lidi, jo? Jako nic horšího nás jako tady asi nečeká, pokud teda umělá inteligence nám nezmění mozky a nebudeme schopni extrémního utrpení po extrémně dlouhou dobu. To se taky může stát, jako může, ale doufejme, že se to nestane. Ta pravděpodobnost je relativně malá tohodle, no. Ano, to uvidíme. A mě napadá, ty jsi se hodně odkazoval na Buddhu a stoiky, a to jsou filozofické směry, které jsou velmi staré. Na mě to působí tak, že jednu dobu ten klid do určité míry vymizl, nebo minimálně snížil svoji intenzitu z hlediska filozofického myšlení a vrací se jakoby v poslední době, dá se to takhle říct, nebo byl přítomný celou dobu a lidi takhle přemýšleli jako po celou dobu dějin. Jako téma duševního klidu? Máš ano, ano. To se teď vrací hlavně teda v podobě psychologie, v té pozitivní psychologii, což je podle mě velmi dobrá disciplína, ta pozitivní psychologie. Tam se to vrátilo naplno. Jinak ve filozofii převládá teď směr utilitarismu, který se snaží o co nejvíc štěstí pro co nejvíc prožívajících osob, včetně zvířat. Takže tam se to vrací ve smyslu vyargumentované pozice, že to hlavní je štěstí, a to hlavní dobro je štěstí a to hlavní zlo je utrpení. Takže v tomhle smyslu se to vrací. Ale jinak se to zatím podle mě nevrací moc. Jo? Že to bylo spíš tam, protože to bylo, ta filozofie tehdy ještě byla i hodně o umění dobrého života, takže byla propojena s tou psychologií. Teď se to hodně oddělilo, specializovalo, což není nic špatného, protože dneska to prostě můžeme najít u Martina Seligmana v pozitivní psychologii, v teoriích rezilience, odolnosti. U nás to dělá teď velice pěkně i Václav Cílek, který jinak jako je původně geolog, ale tady vlastně se zaměřuje na toxické emoce, na tyhle ty věci. Ale v té aktuální filozofii bych to třeba z části asi našel u jednoho z největších filozofů, Dereka Parfita. Derek Parfit, kterému hodně klidu přineslo právě navázání na buddhismus, že si uvědomil, že to jeho ego není, že jeho já není. A co to znamená, že jeho ego není? On to popisoval tak, že jakoby celý život jezdil tunelem, který ho odděloval od druhých lidí, odděloval ho od světa okolního, a najednou mu přišlo, že ten tunel má pouze skleněné stěny a dokonce ty stěny začínají praskat a on má mnohem blíž k druhým lidem. A je to tím tunelem myslel v metafoře svoje ego, svoje já, a tvrdil, že není z toho důvodu, že nelze jasně vymezit nějakou identitu, nějakou osobnost Dereka Parfita nebo Antonína Doláka, která by byla trvalá, konzistentní. On to ukazoval na příkladech ze Star Treku. Teleportace, klon, moje dokonalá kopie a takovéhle různé příklady, že třeba mi vymění mozek, dají mi ho do jiného těla, nebo mi dají půlku mozku jinou, a jestli to jsem pořád ještě já, to je ten problém takzvané osobní identity, personal identity. Tenhle ten problém řešil a vyšlo mu z toho, že já nemá pevnou identitu i v rámci času, jako nejbanálnější si vzpomenout na sebe v 10 letech. Ten Antonín Dolák v 10 letech, on se už docela hodně bál smrti, on už chudák zemřel. Jakoby v tomto těle, ten, co tady mluví, ten Antonín Dolák s ním má velmi málo společného. Nebo ten Antonín Dolák ve 12 letech, který tady poprvé se začal rouhat proti Duchu Svatému, myslím, jako obsedantní myšlenkou, tak ten už taky nežije. Jako velice málo má s tím Toníčkem Doláčkem společného tento Antonín Dolák. A tohle on si uvědomil a jednoduše ta jeho teze zní, že osobní identita je vymezena pouze arbitrárně, libovolně, nahodile, že tam nejsou žádné esenciální, tedy podstatné, nutné vlastnosti, které by tvořily nějakou identitu. A jelikož tam není nic takového, tak mizí ta hranice mezi já, ne já. Já a druzí. Já a okolní svět.
Tedy ten tunel, který jsem myslel, že odděluje od druhých, má pouze skleněné stěny, ty praskají a já jsem tedy... Já nejsem. A jak to může tedy přispět k tomu, že se dostaneme do více klidného stavu? Vlastně to je to poznání, které osvobozuje úplně nejvíc, protože veškeré naše strachy v podstatě jsou o naše já, případně o někoho, kdo má vztah k tomu našemu já, to znamená můj partner, moje děti, moji příbuzní, moji přátelé. Je tam to já. Je to vlastně všechno, co se bojím, se týká nějak toho ega, je to egocentrické. A je to asi tak, jak když si taky Honzo si to měl, že v dětství si čekal na Ježíška, za chvilku přijde a trochu se třeba bál, jestli to přinese ty dárky a tak. A my pak nám časem řekli, nebo jsme na to přišli sami, že Ježíšek není. A my teď bychom byli tady staří chlapi nebo dospělí muži a pořád bychom, sice už bychom jako věděli, že Ježíšek není, ale pořád bychom jako na něho čekali a říkali, tak a kdy přijde? Kdy přijde? Přitom jako na jednu stranu bychom věděli, že není. A taková je naše situace v případě ega. Že mnohé studie ukazují, že žádné ego není, ale my pořád se strachujeme o to ego. Tam veškerý ten neklid, i u toho Dereka Parfita, pramenil z toho, co bude se mnou v budoucnosti. To je vlastně to hlavní. Co bude se mnou zítra, za 10 let, když teď já se nekousnu, když se nezačnu fakt snažit, tak budu nešťastný za 10 let. Nebo budu muset pracovat tvrdou práci, protože neudělám ten titul. Je to pořád o tom já v budoucnosti. Co bude se mnou, případně s mými dětmi, s mou partnerkou, s mým vztahem, se mnou. Je to posedlost vlastním já, to měl ten Derek Parfit, a to je vlastně základní kořen veškerého neklidu. I v kapitalismu, že vlastně budu já mít výplatu, budu já mít hypotéku, exekuci, budu mít tuhle dobrou privilegovanou práci, je to vlastně boj opozice, jak říká Keller, že není to už třídní boj, ale boj opozice, boj o teplá privilegovaná místečka na pracovním trhu. Budu já mít tu dobrou práci, nebo ji mít nebudu. Je tam pořád ta posedlost s tím já, která vytváří neklid. A i vlastně tady zase se snažíme o to, aby naše já bylo klidné. Takže i tady je ta posedlost. Posedlost, aby moje ego bylo klidné. Jak dosáhnout toho, abych já byl konečně klidný? Jenomže já nemůžu být klidný, protože já jsem posedlý sám sebou a svou budoucností a co se mnou zase bude. Takže ten paradox ledního medvěda se vlastně opakuje. Ano. Já chci být klidný, buď klidný, potřebuju, aby moje ego bylo klidné. Je tam zase to silové, je tam to militaristické, je tam ten autoútisk, autoteror, autotyranství. A ten Derek Parfit začal být klidný, jak tam píše, prostě v té chvíli, kdy si uvědomil, že není a že to je vlastně jedno, jestli je klidný, protože jak moc nám záleží na tom, jestli je klidný Pegas. Tedy vlastně starořecká mytologická postava okřídleného koně. Moc nám na tom nezáleží, protože víme, že Pegas neexistuje. Tak jak moc nám záleží na tom, jestli je klidné ego, moc tomu Parfitovi na tom nezáleželo, protože žádné nebylo. Jenomže samozřejmě tady je teda problém velký, že pokud opravdu není to ego, tak na tom fakt jako nesejde, jo? Jestli tady je klid nebo neklid, protože není, kdo by ten klid nebo neklid měl, ten klid a neklid jenom probíhá v těle, ale nikdo tam není. Ale my se na to můžeme dívat jako ten Parfit, že sice nikdo není, ale klid a neklid jsou a je lépe na světě, kde kvete hodně orchidejí klidu, než kde kvete hodně plísně neklidu. Tak a tím to můžeme asi ukončit. Děkuju za rozhovor. Díky moc, Honzo. Děkuju moc. Měj se hezky taky.